Dobrý den, milí diváci, vítám vás při sledování pořadu Krajský magazín. Tentokrát se zaměříme na čerpání kotlíkových dotací. V druhé vlně kotlíkových dotací rozdělí Liberecký kraj mezi žadatele o nové ekologické kotle celkem 135 milionů korun. Informace o podmínkách přijetí žádostí a čerpání dotace najdou majitelé rodinných domů už teď na webových stránkách Libereckého kraje. My můžeme rozdělit od 75 000 do 120 tisíc korun. Těch 75 tisíc korun se týká výměny kotlů, těch 120 tisíc korun je vstaženo za tepelná čerpadla. Oproti předchozím výzvám čeká na žadatele o kotlíkové dotace hned několik změn. Tou hlavní a zásadní bude možnost nově podávat žádosti elektronicky. Jak už řekl náš pan Heitman, my už nechceme opakovat situaci z předchozí výzvy, kdy nedocházelo k úplně... Elegantnímu a komfortnímu podávání žádostí, protože se jednalo o papírovou formu. Už nechceme fronty v mototechnách 80. let, takže jsme připravili elektronickou žádost. Ten postup vyplnění elektronické žádosti budeme Teď vysvětlovat na seminářích, které pořádáme v kraji. My jim představíme ten nový program, představíme jim podmínky pro získání té dotace, dotační částky, které od nás mohou získat, představíme jim žádost, jak se vyplňuje. Samozřejmě bude tam nějaký, nějaký prostor pro konzultace, takže určitě doporučuji se tam zastavit, budeme na všech místech nebo po celém Libereckém kraji. Žadatelé, kteří nezvládnou naše semináře tak pochopitelně můžou, jak se na našich webových stránkách, získat veškeré informace, ale také mohou konzultovat své projekty u nás na odboru. Naši kolegové z Kotlíku v Evropském domě ve třetím patře mají prostory, kde budou rádi konzultovat a zodpovídat veškeré dotazy. Elektronicky podaná žádost bude obsahovat datum i hodinu odeslání, což zajistí přesné pořadí žadatelů. Tím ale celý proces ještě nekončí. Do deseti dnů od, od této doby je potřeba, aby žadatelé tuto žádost, která musí být samozřejmě stejná, společně s přílohami podepsanou, odeslali nebo přinesli na podatelnu krajského úřadu. Příjem elektronických žádostí spustí Liberecký kraj v pondělí 30. října v 16 hodin. Ta čtvrtá je zvolena z toho důvodu, že předpokládáme, že v té době nebude tak velké zatížení přes internetové připojení a zároveň, aby mohli ještě lidé využít veřejně přístupných internetových bodů a tam jak se zakotvit a odeslat v tuto dobu svoji žádost. Oproti předchozím výzvám se budou vyměňovat pouze kotle první a druhé emisní třídy. To je další změna, kterou mohou žadatelé registrovat a mohou to vyměnit buď to za kotel s automatickým přikládáním kombinovaný uhlí biomasa, kotel s ručním překládáním na biomasu, kotel s automatickým přikládáním na biomasu, za tepelné čerpadlo a nebo za plynový kondenzační kotel. Je tady novinka, že už nebude nebude se realizovat mikroenergetické opatření jako tomu bylo doposud. To znamená že bude čistě o výměnu toho původního kotle za nějaký nový zdroj tepla. Žadatelé, kteří žijí v obcích se zhoršenou kvalitou ovzduší, budou mít navíc finanční zvýhodnění. Stejně tak, jako tomu bylo u předešlé výzvy. Jedná se o Českou lípu, Doxy, Mimoň, Jilemnice, Liberec, Stráž nad Nysou, Cvikov, Chotovice, Kamenický šenov, Nový bor, Okrouhlá, Radvanec, skalice u České lípy, také lomnice nad popelkou, lažany, ohrazenice, přepeře, turnov a železný brod. Takže tito žadatelé mohou získat až 127,5 tisíce korun jako podporu. Nové výzvy se mohou zúčastnit i ti žadatelé, na které nezbyly v předchozích výzvách finanční prostředky a zařazeni byly do takzvaného zásobníku projektů. Ale protože nám tam peníze již opravdu docházejí a ta šance je výrazně menší, že se na ně dostane, mohou se zúčastnit i této výzvy, ale bohužel nemůžeme udělat to, že si přetáhneme jedno, jednoduše jejich e, projekty do této výzvy. Je potřeba, aby jakoukoliv jednoduchou formou dopisu odstupuji ze zásobníku projektu na svůj žádost číslo, podpis, aby odeslali k nám na e, Liberacký kraj, na úřad a automaticky tím pádem budou vyřazeni a mohou se v klidu zúčastnit i této výzvy. Já ještě na závěr jednou zopakuji, že o kotlíkové dotace bude možné žádat od 30. října. Tolik krajský magazín a já vám přeji příjemný zbytek dne.